Zdravím vás, přátelé, energie s námi. A nacházíme se na v Planej u Mariánských lázní. A musel jsem zastavit, protože mě to nedalo, aby jsem vám ukázal, jak si pěkně pán tady nebude mít žádnou budovu, která mu bude stínit dlouho, že jo, a jak si pěkně pokryl, vypadá to jako na kravín nebo na nějakou halu, a ještě vedle má dál na zemi solární panely a taky dost. Jo, takže koupil si nějaký statek tady, pěkně si to oplotil a udělal si panely. Pokud jste majitelem nějakého statku nebo těchto věcí, a chtěli byste od Jindřicha poradit, jak to máte udělat, když nechcete mít stavební povolení, ale chtěli byste mít třeba 200 kW. Pokud byste chtěli mít 200 kW, tak víte, že povoleno bez povolení je 50, takže 200 děleno 50 jsou 4. 4 znamená, že vy napíšete na svoji manželku elektroměr, pak jeden necháte udělat pro sebe, další elektroměr necháte udělat pro svého syna, kterému může být třeba i 15, a ještě pro svoji dceru, který je 17 let. A najednou každý z vás má 50 kW na střeše, nemusíte mít stavební povolení a v pohodě to funguje. Takže máte 200 kW na střeše a přitom každý z vás jenom 50. Až pojedu zpátky z těch Františkových lázní do těch Konstantinek, tak tady za tím kopečkem běhá radiolokátor a já vám ho taky natočím. A znamená to tedy co? Znamená to, že tady jsou vojáci a tady odsaď snímají radiolovými vlnama veškerý prostor do okola 250 km. Takže já vás zdravím, mějte se krásně a ukážu vám cedulku, pokud chcete 200 kW elektrárnu, tak prostě potřebujete být 4 elektroměry vám udělají, bude to vás to něco stát, ale věřte tomu, že 200 kW elektrárna už té rodině přinese ročně třeba i těch 200 tisíc. Toť rada od Jindřicha. Mějte se krásně, ať se vám daří a zase někdy s nějakou radou naviděnou. Ahoj.